jednou, viděli někdo, v jakém elektrickém náboji se pohybuje směrem? Doprava. Všakém. No, západnem. To to nebude. No, tak to bude ještě viděl bys někdo, čím je ten vlastně hadřík, vlastně, ale ta příčka, tady je na příčka, no to vlastně vůbec nevíš. To se musí do podložky, či to může? No, tam se napíše, to je nic to. No, tak si nedostala trošku. No, to si napíše, ne? Jo. No, tak to potom vodiči, ano, když tím jakoby ty elektrony přesunete na ten... Ale to vypadá jako, že Pavel se nám to pořádně připravil, že to má být a když Pavel měl to dělat. Tak jestli si to rozdělili, takže ty budeš to předvádět a to něco být vidět taky, že? A viděl někdo, jak se jmenuje tato pomůcka na měření toho elektrického náboje? Když to děláte, pokud tam máte už ten náboj, tak vždycky tak to přejedu, jo, potom, ano? Či jakoby setřu ten náboj, nebo tady, jo? Či dotýkám se takto, jo, toho, no? Jo? Já bych to pojďte tady to vyzkoušet, jak to funguje, jo? A musíš říct ebonitovou. No, ebonitovou. A proč ebonitovou? Protože ona to nabije ten chochol a ta to zase vybije. Ne, chochol ne. Ale když se jako tam ten náboj totiž na tom skle je menší než na té ebonitově, no? Či tím třením jako ten náboj není moc jako průkazný, jo? To je to. Ale tak jo, ale... No ne, to je samo, jo. Tak zkuste, prosím tě, pojď to tady vyzkoušet, jestli to pravili, jo? Volkám, jo? Pojďme tam tu ebonitovou tyč tady, jo? Tam být ten pokoj, jo? Véčo, hlavu dolů. No. Se potí ruce, ne? Když ta ventu použijem, no to možná bude lepší, jo. Tady, až použiješ to toho, to použij, jo, nebo možná bude lepší, jo. Máte to moc tak, že není před tady? Jo, no, tak jo, takže super, ta jako
ten nápoj je dělitelný, takže my tam můžeme přidávat ten elektrický nápoj, že? Pane A profesore, můžeme ho i ubírat, no. a jak se stane, jako když třeba někoho kopnu? Jako, víte, ne? Ano, to je vlastně to teď, že tam říká ta statická, ano, no, vy tam přidáte, no. No, tak holky to tam zkazili, no. Ale špatně málo dřeš, no. No. Ale... Prostě mu tak moc potím bruci, když já však. Co to máš? No, tak a teď už stačí, no. Hans, To ani nebylo, ne? Tak, to je obrazek, já jsem to Tak, zkuste to opět dotknout. Prstem.